Od 18.6. budou k dispozici nové tituly v katalogu her a v dnešním videu si je představíme. Jdeme na to. Přizpůsobte si svého lovce. Vyberte si ze 14 jedinečných typů zbraní. Naverbujte společníky a vyrazte prozkoumávat velké lovecké mapy. Z úspěšného honu si pak přineste materiály a vylepšujte si své zbraně a zbroje, což vám umožní lovit těžší monstra a sbírat další cenné suroviny. Staňte se manažery a hledejte úspěšné strategie, díky kterým budete v žebříčku stoupat až k vysněnému vrcholu. Vytvořte si svou trenérskou postavičku. Vyberte si oblíbený tým. Vybírat můžete navíc i z týmu České ligy. No a pak už podepisujte smlouvy s největšími hvězdami nebo pořádně potrénujte nováčky. Zvolení správné formace je někdy zásadní, ale nebojte se taky vyrazit na přestupový trh. Určitě byste neměli vynechat výborné RPG Crusader Kings 3, ve kterém se vydáváte do středověku, abyste ovládali šlechtický rod a zvyšovali neustále jeho moc. Jenže různí vládci mají různé vlastnosti a chtějí dělat různé věci, na což musíte neustále myslet. No a navíc musíte uvažovat opravdu strategicky a neodmítat ani intrikování. Nebojte ale, že by smrt současného krále znamenala konec hry. Naopak, smrt je tady jenom začátek. Je potřeba zachovat pokrevní linii a celou dynastii. Jedná se o opravdu komplexní hru, ve které strávíte minimálně desítky hodin. Pokud máte odvahu, tak vzhůru do toho. No a pokud nemáte odvahu, ale za to milujete bahínko a adrenalin, vydejte se na motokrosový okruh. V Monster Energy Supercross se těšte na oficiální motorky, jezdce i tratě. Každý herní detail si tady navíc můžete upravit k obrazu svému. Takže je na vás, jestli chcete jezdit realisticky, anebo víc arkádově. Enjoy! After Us se budete pohybovat v roli Gáji v decimovaném světě a zachraňovat duše vyhynulých zvířat. Zvláštní dary Gáji vám propůjčí sílu vyčistit svět od ropy, která ho pohlcuje. Čelit hladovým požíračům a tak podobně. Svět budete prozkoumávat pomocí plachtění, skákání a sprintování. A i když to možná na první pohled tak nevypadá, jedná se vlastně o docela příjemnou oddychovku. V další strategické hře nebudujete dynastie, ale města na úsvitu průmyslového věku. Objevujte nové technologie, regiony a společnosti. Realizujte vlastní strategii a stavte nový svět podle svých představ. Hrát můžete navíc nejen solo, ale k dispozici jsou i dva online režimy, PvP nebo kooperace. No a pokud chcete jo simulaci, tak se staňte policejním oficírem a vydejte se do ulic rozdávat pokuty. Začněte s přestupky na parkovišti a postupně se propracujte k větším povinnostem. Nezapomeňte, že byste měli být sice tvrdý, ale zároveň spravedlivý a nerozdávat pokuty jen podle sympatií k dané osobě. Jakmile nazbíráte víc zkušeností, odemknou se vám i další čtvrti, okresky a hlavně povinnosti. Pokud jste milovníci Far Cry série, ale pořád jste nevyzkoušeli čtvrtý díl, díky katalogu her teď můžete. Procházejte rozsáhlým světem s názvem Kirat, ve kterém narážíte na tradice, ale taky na spoustu násilí. Hrajete za AJ a chcete naplnit poslední přání své matky. Jenže zároveň se ocitáte uprostřed občanské války, která má za cíl svrhnout místního diktátora. Fun fact je, že tuhle hru můžete dohrát klidně i za 15 minut. Pogooglete, pokud to chcete zkusit. Do nabídky se ženou také dvě LEGO hry. Ta první, LEGO The Hobbit, vám naservíruje vaše oblíbené scény z filmů o Hobbitovi, no a v té druhé se zase potkáte s rodinou úžasňáků, se kterými budete odbavovat rodinné povinnosti a překonávat padouchy. Titul si navíc můžete zahrát v kooperaci ve dvou. No a na závěr tu máme něco pro VRisty, protože se vrhneme do vody v kajak VR Mirage. Plavte po krásných a jedinečných místech, která jsou šitá na míru virtuální realitě. Výborně je navíc zpracována fyzika kajaku, což vám na imerzi ještě přidá. Opravdu si připadáte, že jste ve vodě. Sami si navíc můžete zvolit, jestli chcete zdolávat checkpointy, anebo se jenom kochat krajinou kolem vás. No a teď už taková klasická otázka, čím začnete tentokrát? Napište nám to dolů do komentářů a uvidíme se i u dalšího videa. Čau!
PlayStation.